Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování našeho hraní Mafie definitivní edice. Dneska se podíváme na misi, která se jmenuje... Teď jsem to trochu zapomněl. Skvělý obchod se to jmenuje, přesně tak. A je to jedna z misí, která mi v původním díle dělala obrovský potíže a byl jsem neskutečně nasraný vždycky, když jsem jí hrál, tak doufám, že to dneska půjde líp. Je to ta mise s tím nadzemním parkovištěm, kde jsem byl schopný třeba půl dne chcípat, než se mi to povedlo udělat, ale tentokrát to doufám půjde líp. Nicméně na to se dá, my a pánové právě teďko podíváme, takže já už to nebudu nás zdržovat, jdeme na to. Tohle je poslední dobrý zboží, šéfe. Já vím. Pár lahví jsem si držel přes 10 let. Ale potřebujeme na výplaty. Tak pryč s tím. Slyšeli jste? Naležte to. Rád vás vidím, chlapci. Šéfe, už víme, jak nám to vyšlo se Salvatorem? Vyšlo to dobře, Tome. Dělo ten na nás už nic nemá. Získali jsme čas. Dokud nevyschnou zdroje. Ještě neházejte flintu do žita, šéfe. Sam říkal, že jsi na něco kápnul. Jo, a bude se vám to líbit. Vyděláme prachy a zároveň Morelovi skurvíme den. Dobrá, tak o co jde? Před pár týdny jsem posedával v doutníkovém salonu v Blue Tropics. Kde? Takovej malej bordel. Jenom pár kumbálů s matracema na zem. Je to pánský klub. Je tam skvělej bar. Ale k věci. Jeden z těch kurevníků se tam vylil a vykládal holce, jaký má trable. Zaujal mě jeho trhlej přízvuk. Tlakal dokola a dokola o tom, jak si měl přijít na hodně velký prachy, ale grázlové, co pro ně dělá, na něj začali tlačit. Což dokládal rozbitým ksichtem. A zatáhnul z útratu? Leda hovno. Ale vyprovodil jsem ho ven a otáhnul za roh do bystra, aby trochu vystřízlivěl. Dali jsme se do řeči, až se mi ten vidlák představil. Jako Gates z Kentucky. Pašerák? Lepší. Jeho tatík má pár palíren. A zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Morello. A myslíš, že chce pálit mosty? Jo, pěkně jsem si ho zpracoval, šéfe. Dneska jsem veze další zásilku, ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to jenom narafičit jako okrádačku. Já ti nevím, Pauli. Jak moc tomu chlapovi věříš? Morella rozhodně v lásce nemá. My ale nemáme na výběr. Za chvíli nám dojdou háky a budem v hajzlu. Co myslíš ty, Tome? Musíme nahradit toho Kanaďana. Jestli Pauli myslí, že to ten Gates zvládne, jsem pro. Kde je schůzka? Na tom velkém parkovišti v centru. Dobře, proveďte to. Ale tentokrát se vyserte na všechny kraviny. Vemte Karla a malýho Billa. Jasně, šéfe. S tím nákladňákem pak jeďte rovnou sem. Určitě vás nesklameme, šéfe. A tě nemusím litovat, že jsem tě s ostatními poslal do akce, Karlo. O mě se nemusíte bát. To vím. Od toho tu mám Tommyho. Já vám řidiče volí dám, šéfe. Hodně štěstí. Sám a malej Bill na nás budou čekat ve městě. OK, tak jdeme na to. Nevím, proč teda s náma jede posraný Karlo. Mimochodem, tady v té misi je takový malý easter egg. Když jestli jste si všimli, tak v tom dialogu padlo slovo Gates. Gates z Kentucky. A v původním díle tato postava se jmenovala Bill. Takže takový Bill Gates. Ha, vývojáři, to se vám fakt povedlo. Zas tam mám trojku, vole. Proč tam mám trojku? Vypadáš, jako by se správně posral. Ne, sir. Velká chvíle, co? Konečně dostaneš do ruky železo. Hele, já s Donem strávil víc času, než vy všichni dohromady. Jasně, když jsi v káře čekal, než si užije s buchtou. Ale on na auto jede na sebou nechcete, tak nemusím. Vážně, šéf se nic nedozví. Ne, ne. Šéf říkal, že jdeš, tak jdeš. Jenom seš vymydlený, jako bys šel na rande. Nechci, aby si Gates myslel, že jsme poserové. Proč je vůbec Gates namorila na krkle? Když jsem Gates dorazil se zbožím,
Morello na něj vyjel s novýma podmínkama. A při tom vyjednávání mu sám zlomil nos. Až Morello zjistí, že v tom jedeme, bude zlomený nos to nejmenší. Proto taky předstíráme, že ho obereme. Pak se mladej vrátí k tatíkovi a nakuká mu, jak ho skvérem u hlavy okradli. Přesvědčí starýho, že Morello ani nedokáže ochránit kupovaný zboží, pak budou muset ve městě hledat novýho kupce a mladej navrhne skvělýho chlapíka jménem Salieri. To je taková kravina, Tome. Paulí mi to vyprávěl už včera a teď je to snad ještě horší. Hele, až šéfovi dohodíš kšef a nebudeš jenom vozit jeho prdel, tak můžeš začít něco žvanit. Do té doby drž hubu. Jo, když tě to uklidní. Až si tě Morello najde, nechoď si stěžovat. To myslíš vážně? To fakt myslíš vážně? Chlapi, nechte toho. Kriste, pane. Mám, že to nerozbiju, než tam dojedu. Tak, tady už jsme. Tady, ty garáže byly tady, předtě. No jak, nezdá, ale dobrý. Dělám tady spoustu kšeftů. Hlídač ani nechtěl nějak moc. Vždycky zavře, než to vyřídím. Fajn, je to dobrý. Gates čeká nahoře. Proč jdeme v protisměru dovnitř? Čau! Dobrý, tak... Tak hore, jdeme! No jo. Zatím nikde nikdo. Když má někdo auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Měli bychom o tom Gatesovi vidět ještě něco, Paulí? Jenom to, že má rozmlácený frňák a bedny s dobrým pitím. Tak to je náš člověk. Tak to je náš člověk. Tak to je náš parkuj člověk. Parkuj tamhle. Kde? Tady jo. Počkej, já tam to couvám. Paulí, rád tě vidím, kam. Jo, nápodobně, Gatesi. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome! Jo, je dobrá. První splátka. Když to do nás zaujme, zafinancuje. Každá další větší než ta předchozí. Budou z nás pracháči, hoši. S fajn lidma, jako je Don Salieri, děláme kšefty vždycky rádi. Prosím, pozdravujte ho ode mě. Jasný. Teď už jenom celou dohodu potvrdit. Sakra, Pauli! Ne, ne, to je dobrý. Co je? Říkal jsem přece, že to musí vypadat jako zlodějna. Než s tímhle městem skončím, budu mít rypák jak paragraf. To neřeš, vole. S tou vatou, co schrábneš, si budeš moct zaplatit novej. Bacha! Dobře. Protože nedokážeš držet hubou. Gates to koupil. Zkontroluj, Gatese. Není to tak hrozný. Seberte ten chlast a vypadněte. Chlapi pro mě přijdou. Běžte, běžte. Když to tam vyčistíte, já tady s tím vaším drobkem přežiju. Karlo, dej se mnou do auta. Mrtvej si nám na nic. Tome, mrkni se po ostatních, tohle ještě neskončilo. Tak dělej, budu tě krejt. Počkej, já mám jít do auta. Nebo co? Doprovoď nákladňák. Děláte si prdel.
můžeme prostě to nejdřív vyčistit a pak s tím nám to dělat nejde. Jsme na cestě, ale já potřebuji posbírat náboje do Tomíka. Kdo měl ještě náboje do Tomiho? Tady? Tady? A, dobrý. To mi stačí asi. Opa! Hele, nevím, ale... Našel jsem možná cestu ven. Nějaký kohout. Svině jedna. Maintenance room. To vypadá jako to, co hledáme. Co mi říká, že tady budou týpci. A možná ne? A možná ne. Můžu tady po schodech nahoru. Nemůžu. Dobře. Ale granáty. Noise. A tohle taky potřebuju. Tak. Co tady máme dál? Sáček. A ventýlek. Skvělý, trošku se namočíme. Doufám, že nám budou fungovat bouchačky. Já cítím ty plameny. Kriste, pane. Držte se přede mnou a postupuj. Hlavně, ať je ten chlast... Počkej, já chci za váma. Já pojedu za váma. Jakmile se objeví tady další, sejměte je. So, nenechali jste nám tady nějaký zbraně? Třeba... Tommy gun? Tak asi ne. A, že vidím. Už je vidím. Ty vole, kurva, drátele. Já mám vlastně tyhle ty srandy, ne? Aha. Ty vole, to vybuchne zrovna. Ale... Proč někdo žije? Vystřeš tu hlavu. No tak. Aha. Kdo ho zabil? Nějaký ostrostřelec. Každopádně naše kára má 50%. Tady. A ještě tady, moment. Ještě Pauli. Proč jsem si nevzal nic z toho Tomíka? A mohla by tady být ještě jedna lékárnička, já nechci zase dopadnout jak v té misi, jedný z těch předchozích misí, ty vole. Tady. Dobré. Uvidíme, co si pro nás vývojáři připravili tentokrát. Si. Splaš nějakou káru a hlídej mi zády. Jasný, Sam. OK.
Dobrý. Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomto městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a rechcípnout přitom. Policie. Já to věděl! Za prdelí máme další! Tak fajn. Trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! Si to dám ještě jednou, ale protože proč ne? Jak se sakra Morello o tom kšeftu dozvěděl? V tomto městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a rechcípnout přitom. Já to věděl! Za prdelí máme další! Tak fajn. Trochu je zpomalíme. Dej jim pořádně! Aha. No naštěstí už jsme hodně blízko, tak snad ty vole se už nám to povede. Vypadá to jako, že možná jsme se třásli už konečně. Myslím, že jsme se třásli. Jo? Díky bohu za to. Tak jedem domů. Uvidíme, co tam máme. Máme tam chlast. Hele, já vím, že to nešlo podle plánu. Ale chlast máme. To jo. Dneska ho ale ty a já spolu dost odpijeme. Si myslím, my zasloužíme. To. To vypadá na 38. Chytli vás Morellovi hoši? Jo, šefe, ale postarali jsme se. Co ten kluk z Kentucky? No, ten to koupil do ramene. Ale má tu vej kořínek. Jakmile jsme vyřídili Morellovi vrahouny, tak zmizeli. Ten průser dá Gatesovým další důvod, proč se na Morella příště vysrat. No, tak teď se podíváme, jestli to vůbec stálo za to. Výborně. Detaily proberu s tatínkem Gatesem. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Dobrá práce, synku. Jsem na tebe hrdý. Na vás všechny. Saludo! Saludo! Saludo!
Dámy a pánové, já vám děkuju za sledování dalšího našeho průchodu touhletou hrou a teď už jsme teda úplně na konci, já vás poprosím, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pokud ne, tak je to jenom váš problém a já se na vás budu těšit u dalšího videa, do té doby se mějte všichni krásně a příště zase na viděnou.